Okay, jdem řekl. Halo. Mm-hmm. Čete, kolik je na kval teď? Je? Ano, no. Tady jsou. Jo, tady. Já vidím, jak. Kraklej, kraklej. Je jak do flank? Jo. Dát jeden. Nice. Jem. Pejte, krik. Ne. Nice. Dobrý, to byl všichni, halo. Oni byli jenom dva. Nemůžeš jako jednou na ten hangár? Já? Můžu. No někdo prostě. Tak pojďte, pojďte, pojďte. Ne, všichni prostě někdo na všechno jedněte. Ani není. Išli dole, tu je jeden. Aha, dávám dozad, dávám dozad. Kamu má papričku. Išli hore. 33. Kamo. Dostal, bye, bye, bye. 32, jdu přiči. Já ten bounce pod, tady. Ježiš, oni riftují, ale oni to ten riff. Stíháš? Nice. Kde je? Tu je lama. Je v lamu. Tu je na nový... Kolosou. Halo, jak to je tak vysoko? Co to je za sáčko jako? Na kolosou, pojďte ty na tady. Pojďte lenou tohle trio. To mrdáme jeden kill. Pojďte mu P90 skočit do boxu, někomu musíme. Vy co máte? Tady tomuhle nejde. Tady tomu, P90. 25 jeden. 20 fight! Nice, dead. Draž? Jeden dostal, kámo, strašně moc. Pok... ne. Tak pádo je dostal. U mě, potřeba... Běž k ní. Málo. 32. Ne. Dej. Já jsem boxlej. No way. Ne! Já mám low. Já jsem na mě. Vytahujte. Pomoc u mě, já jsem dead. Dej. Nice. Mě ještě sprayoval další trio z někava. Já mám low. Odejde úplně, tak jdem. Ještě... OK, ve 30 půjdem, 1.30. OK? Dobrý, jdem. Může někomu do boxu? U mě, Busta. Jdem in. 20, 40. Nechodím, tak. Jo, 1.40. Neskáčem do boxu vloženě. Neskáčem. Myslím, že to jsou kačkary, kam, ale by mi dala jako bíme gulit. Halo? Mám stěnu. 35. Jo, kreklej, má jedno! Vaj. Heal se. U mě. Okay, nevermind, to jdu. Ježiš. Kamaráci, pohulí, kolik mají všichni shockwaveu do píči. Já něco z něho potřebuju. Já bych to hantil. Já nic nemám, co měl ten tajpek? Pojďte. Na mě. Do, já jsem se dostal nějak. U mě, pojďte. U mě boxu, halo! Okay, já nutíká. Tak nevím, mě někdo napomáhá. Může mi někdo pomoct? Kreklej, spravy! Mám boxu toho týpka! Dead jeden dead! Kreklej! U mě jeden. Boxujte, čo? On nemá mát. Fight, dead. Nedoražím, doražím. Něco potřebuju do píči, ale... My už nemůžeme dávat toto, lebo to se mi trpáty. My nemáme nic. Tak mě dejte biga. Já nemám žádný shieldy. Lilek si dává všechno. Ten, já můžu kounout. Pojďte ke mně, možná. Jsem tady. Počíte? Já ho vidím. Hej, to stojí! Nice! 50, jde další. Pojďte je pushnout. Kreklej. 20 light! Kreklej! Pojď to! Boxnutej! Pojďte! Konta! Dead! Pičo, nice! Nice, máme one! Go cheat! Já beru to. Tohle beru? Já mám dva. Mám 400 matra. Baka, tam jsou teď. Kolik máte matra? 1000. Okay. Já mám 400, budeš tarpovat, buste. Chill, my to můžeme v klidu to. Klid, buďte, nevejsněte matru tolik. Tady jsou ještě tejpci před náma. Jo, bacha, edituju, jo, bacha. Yeah. O, 33! On není nikdo. Jo, sprejujte to, sprejuj! Přijď si tam fight! Já přebíjí. Oh, tam ještě jeden tam je, ale. Bacha, nahoď to z písku. Je tam, 32, tento, tady. Tady. Tento. Já vidím ho. Dead. Jo, nice. No, ty jsi to zabil. Pěkně. Bacha, dobrý.
Bacha, bacha, nad náma, bacha. Počívejte mě. Pojďte zpátky. Pamětaj, nejsme moc v zóně, ale. Máte shockwave. Mám, a 8 bounce padu. Ticho. Bounce pad máš? Jo, 8. Tak jo, až ta zóna bude u nás, tak bounce padnem, jo? Pojď do středu, takhle. Kamo. Vylku, postav se. No, a bounce padnou moje shockwave bounce, chápeš, ne? Jo. Jo. A mám potom ještě dva, hej. A u sebe, jo? Jo, a boostem budeš stavět, boost se máš nejvíc matra. Musíme k boostovi, jo, Lilko? Jo. Musíme být u boosta vždycky. Jo. A z briku, hej, aspoň. Hej, hard moc. Počkej. Dávej. Čelej. Dávej. Nice, to je perfect. Yes, perfectní, já mám high. Ne, booste, ne. Okej, jdu dolů. Pojď zpátky, pojď za náma. My jsme spolu s Lilkem. Pojď, já šokujem něm, Jero. Dobrý, já jsem vysnul. Pojď, booste, za náma. Dobrý. Já se healu. Mám 200 matra, Já mám 2, mám 500 matra, no. Shockwave. Počkej, já se potřebuji healovat. To sijám. Do rohu. Shockwave. Já jsem stachl, já shockwave znova. Okay. Jsem u Lilka. Okay, já jdu za váma. Já mám tak 120 matra. Já mám 0 matra, mám 7 buildů mám. Tady pojďte. Jo, jsem u Zenda. Já už taky nemám. Počkej. Ne. Máte shockwave? Mám čtyři buildy. Někdo by dropil matra. Ne, víc nemám už. Nice, dobrý jde. Já nevím, musím nějak dropovat. Shockwave. Máš shockwave? Mám 90 matra, jo mám. Tak shockwave. Nice, to dobře. Já jsem tady v boxe. Já, může také mě? U mě. Já jsem málo. Dobrý, vykopej to. Nice. Mám knock? Já si tím harpunovat, hej? Tady harpuna. Tady ještě máš. Jo. Kreklej. Pacha nad náma, Lilku. Mám ryby. Ok, jdu k tobě boosta. Musíme nějaký. Mám kill. Tady je taky tu kill. Já jsem dead. Co se děje? Dead! Nice. Chodí hore. Pojď. To dáte, vy ste v pohode. Buďte u seba. Boost, choď k Aerovi. Mám kill, dead! Nice. Choď preď od teho. Zpátky, Aerove, ke mne! OK. Tažím sa. Nice. Tam u teba. Máš 40 matra. OK. Boosty máš dosť matra, splitni mu aspoň. Počkej. Ja splitni niečo. Ja ešte zbám spadu. Dám si big shield. Tady projdem, pojď. Tak jak projdete, no. Ultimate low ground, tady tapek. Krklej. Pojďte, tam ještě. Tady má troberu. Jo, kašel. Skočil nahoru. Minička. Tady, pojď, počkej. Tady to skopej. Dobrý, to akačka asi. Nice, tam mačinu. Shockwave. Tapek. Nice. Zoberte, můžete zobrať hej s těmi shockwavami. Máš ten shockwave? Mám. Splitni mu. Ne, tady máš. Nice. A pojď solo. Ještě jeden hlavám! Oh, ty jsi odpadl! Mám high! Já ne. Já jsem nice. Já jsem dead, už nejde nic. Zkus nějak zahrát, place, ještě jeden place. Chod na low, Arrow, ser na to, chod normálně do zóny a chod na low. Hraj na place, Arrow, hraj na place. Chill. Spray pedversáku, spray. Ale ostane na ultra high, choď vyše. Čil. Dobrý, tady zůstaň. Teď bude top 2, teď bude top 2 cink, ne? Potřebuješ kill ještě. Jo, ebay spray. Máš 60 mat. 4 buildy. Co mě odpálilo? Pohoda. Čiluj, běž. 20 mat, jeden build. Jsi 1v3, musíš nějak. Nevadí. Kolik je kval? Ty píče, asi jsme to nedali o dva, tak jsem mat.